Jak można, jak... No, ale można, jak mam... Ale to mi się dało, że mam też jako dobuje, że to jest napisać, że jako anestyzja. Ja jestem tym psychologickim, że to jest nějaké HLS, že jsem chtěl tam mít udělal rošádu. A jednak jak jsem uvažoval, že by někdy šlo i tohle, ale tam máš takový čtyři. To až potom se prostě jenom tak čtyři. Mně to připadalo, že ani ve šefu nemusí být chyba, to je stejné jako v projekci. Tam získám tempo oproti okamžitému vnitřnímu hlasu. Když to vezmeš... Já jsem to počítal v jiné verzi, jako když se mi dečtou druhou věcí a... Dobře, takže tady nehrozně. To je dále, že teda jako tam máš... ...co bys byl doma tohle, protože máš tam když nějaké pokoje. Ideu jsem viděl přesné provedení nikoli, když to vezmeš teda já osm nemáš. No, mě to nepřipadá, že by to chvíli něco mělo, ale asi jako by tím nehnul. A když ty zahraješ nějaké věžce 8 nebo něco? No dobře. Tak už jsem pochopil. Tak když dám nějakou takovouhle aktivní... Právě jako jsem zahraješ, nevěřím tomu, jako já nemusím ani brát tady, takže... Nemusíš, ale jako to je otázka, jako jak má se tam jako možná, že tohle máme, jako nějak, jako něco takového, je to také ten tom, víš co? Jako fakt by teda jako mě se dalo povodní, že tam jako vůbec nic není, a že tam jako by žádný problém jako nehrozí, ale to jsem trošku pěkný. Já jsem počítal ještě tohle, a kterou věříme mít na C1, tak jako jsem si nebyl jistý, a tak... To je nepříjemné tohle, že když to tak vezmeš a vezmeš, tak víš, že se tam tomu mám právě tenhle. No, já to ukážu i hlavně ostatní. Jako většinou jsem měla hrozně nečeho, jako je fakt, nevím. To prostě tohle ještě jako uvědomila, že tady musím nějak právě. Jako, já jsem si myslel, že to je fakt. To mi je zrovna. A, tak ještě 4? A to jsem dokonce našel, jenom už nepamatuji, mohu to snad říct, ale jsem musel rád, jako já jsem nějak asi nechtěl, to znamená, že tady jako nějak vedeš, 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 a teďka jako o tebou dvě kvínko, tak je to chodilo, jako to budeš, jako to budeš, jako to budeš, Když jsem ještě viděl věžectva, tam je zase nějaká taková léčka, tak, jakože když teď vyměníš věže, takže C5 a teď právě, myslím, že teď není dobré C7, jak jsem to nějak počítal, nevím, jestli C4 nebo co tam je, myslím, že nějaké. Mně se zdalo, že takhle prostě má být výborné vyhlídky na výhru, že postavím dále C, já mám potom půjdu na A6, tady G3, H4 a potom něco udělám. A zase se E8 máš. To mi zdálo, že tady nic nemám, dokonce jsem výjimečně nenastavil léčku. A ty když může jít někde na C5, tak já bych to... Na výstavě 5 a 4. Thank you.